Dámy a pánové, naši příznivci, vítáme vás u dalšího dílu Putování za Čechomorskou písní. A opět ze studia, protože venku je zima, připravili jsme si dneska pro vás píseň, kterou jsme nazvali Husarská, pač taková píseň husarská nám prostě v tom repertoáru chyběla, tak jsme ji prostě udělali. Tak co, pustíme se do sloky? Jdem na to. A. Mašírujem. Jo. Mašírujem na Francouze, aby poznal, co je nouze. A z Francouze na Turečka, kde padne má hlavička, bude dole, bude dole, bude dole za svítání. Husar má jediný přání, aby svoji naskočila a milá u něho byla milování bez přestání. Že ještě spánek, budu svěží jako vánek, mašírujem ráno pět, třeba je to naposled. Hej. Tak, to jsme zahráli kousek písně, protože vám chceme říct to, že ta píseň byla zvláštní tím, že my jsme si, nám vlastně taková píseň chyběla na té desce. Ano. A některé písně... Když chybí, tak se musí vymyslet. Tak se musí vymyslet hned. A jak jsme vymysleli? Přes noc. Prostě jeden den jsme se... Než jsme šli spát. Tak jsme to vymysleli a do den jsme to hnedka natočili s kapelou. Je to tak, že některé písničky opravdu se udělají hned a některé třeba čekají na to, než je uděláme několik let. A tohle to je, myslím, nejrychlejší udělaná píseň, kterou jsme udělali. Ano. Jsme se prostě koukli jeden večer do voničky lidové poezie, poněvadž nám tam chyběla taková nějaká husarská píseň. A ráno jsme to prostě natočili. A vzniklo z toho takhle, takováhle to. Ještě zvláštnost na tom byla ta, že když jsme to vlastně tu píseň udělali a předvedli klukům, tak jsme tady nechali ve studiu samotný, odešli jsme pryč a pak jsme přišli a oni řekli, už máme aranž. Takže no, kluci nám to tady vymysleli. No. Společná čechomorská práce, tohleto. Tak dáme. Text je teda zvoničky zeskládaný z různých textů, zvoničky lidové poezie a melodii jsme si teda udělali sami. Přesně. Tak... Taky dohrajeme, ne? Pomašírujem přes Vídeň? Jo, raz, dva, tři, čtyři, pomašírujem přes Vídeň. Vzkažte tam, milé, dobrý den, aby dala na modlení, dokud nemám zemu, hlavu zemi, vzkažte jí, dobrý den. Pomašírujem přes Olomouc, vzkažte tam, mé milé, dobrou noc, aby dala na vši svatou, dokud nemám hlavu zpětou, vzkažte jí, dobrou noc. Svěží jako vánek, mašírujem ráno pět, třeba je to naposled. Dej mi Bože ještě spánek, budu svěží jako vánek, mašírujem ráno pět, třeba je to naposled. Takže děkujeme, to byla Husarská a zase příště se těšíme na viděnou a naslyšenou. Ahoj. Ahoj.